Music napříč českou rockovou scénou. Rock Music. Pořad Rock Music vám přináší Fine Rock Music projekt finerockmusic.cz. Klikni a vyber si svoji porci roku. Ahoj, tady Kůsovka a já vás vítám u dalšího pokračování pořadu Rock Music, ve kterým vám týden co týden přináším novinky z české rockové scény, a tak tomu bude i dneska se skupinama Dirty Way, Upy a Stram. Pavel Nešpor a Vicky Palmička, zpěv a kytara skupiny Dirty Way, jsou mými dnešními prvními hosty. Pavle a Vicky, vítejte v Rock Music. Čau, zdravíme posluchače. Čau, díky. Co se vlastně stalo, protože už jste byli hodně dobře nastartovaná kapela, že jste měli několik měsíců, týdnů, let koncertní pauzu? Je to tak, bylo to spíš několik let. Stalo se vlastně to, že od nás odešli dva členové v jednu chvíli, zhruba tak nějak stejně. Dostali padáka, ne? No, spíš odešli. Jeden si vybral jakoby spíš ten osobní život, nebo spíš tu kariéru než hudbu. Druhý šel do jiný kapely. A nastala vlastně situace, byl to bubeník a basák, jo, což jsou vlastně... rytmická sekce, jasně. A jsou to vlastně ty nejžádanější pozice, že jo, nebo minimálně bubeníku je prostě málo. Ano. Takže jsme to vlastně nějak 2, možná až 3 roky prostě lepili, než se našel zase někdo, kdo by... S vámi. Kdo by s námi hrál a kdo by dýchal. To sám... No, kdo by, přesně tak, dýchal, přesně tak, aby to tam prostě bylo. Dobře, dáme si od vás novinku, protože... Kvůli tomu jsme tady taky, že aby jsme si zahráli vaše nové věci, které jsou teda jako pěkný, a mám tu připravenou přehrávači Mám cestu svou. Tak to je nejnovější single úplně? To teďko nevím, jako? Ano, ano, je to úplně nejnovější single, no. Je to vlastně první písnička, kterou jsme po té pauze teďka nahráli a která jde ven. Dobře, tak jdeme poslouchat úplně nejnovější pecku od skupiny Dirty Way. Ta se jmenuje Mám cestu svou. Poslouchejte. Nám a nelze vrátit zpět. Nic netrvá na pořád, rychle se mění svět. Po tom dlouhém čase na našem školním srazde já zjišťuji, jak jsem se mýlil. Nemám sílu smát se, začínám se ztrácet vám. Nejistou, mám cestu svou nekonečnou, jenže já to zažít nechci, dostat se života lekci, já si vrátit zpátky čas. Zdá se, že jsem mezi vámi, cítím stále nějak sám, váš tupý výraz na tváři, jako dráže trády. Poslouchám kecí svých známých, tak kde jsem nechal svoje naděje, plakáty kapel z mýho pokoje. Mám cestu svou, šanci nejistou, mám cestu svou nekonečnou, jenže já to zažít nechci, dostat se života lekci, já si vrátit zpátky čas, jako pták, co ztratil strach. Roztahuji křídla, dokud budu zpívat, budu lítat, dýchat, čas už nevrátím. Mám cestu svou, šanci nejistou, mám cestu svou nekonečnou, mám cestu svou šanci nejistou, mám cestu svou nekonečnou, nekonečnou. Mám cestu svou šanci nejistou, mám
Právě jsme slyšeli nejnovější single skupiny Dirt Away, single, který dostal název Mám cestu svou. Mými hosty jsou tady naproti mě sedící Pavel a Vicky ze skupiny Dirt Away. Vzpomeneme na nějaké vaše úspěchy, když se vrátíme do té pozice toho vzpomínání, jako když jste tu kapelu nastartovali, tak jo, budeme se pochvástat. Takhle, jako už je to hodně dávno, no. My už hrajeme přes 10 let, takže jako zmiňuji tady třeba úspěchy z roku 2011, kdy jsme vlastně hráli v naprosto jiný sestavě. My vlastně furt pokračujeme, tři lidi, kteří tu kapelu zakládali, tak v ní pořád jsou, ale dva se tam furt obměňují. Ano. A ta kapela, která byla kdysi a která je teďka vlastně ještě navíc jakoby po té další pauze, tak to už je prostě nebe a dudy. A jako ano, byly tam úspěchy, něco jsme si z nich vzali, něco nám to taky sebralo naopak, protože jsme třeba i usli na Vavřínech. A tak bylo tam třeba druhý místo v Očku, v anketě vlastně videoklipů, tam jsme uspěli, no, ale jinak, jakoby, já už jsem to tady říkal i posledně, úspěch je to, že pořád hrajeme, protože spoustu kapel v té době, co začínalo a hrálo s náma, tak už vlastně dneska nehrajou. A říká se, že vyhraje ten, který vydrží o trošku díl, než ten před ním. Hele, jaká je teď aktuální sestava teda, jo? To jsme si tady neřekli. Ty jsi říkal, že tři vlastně to tahnete pořád dál, tak vy jste tu se mnou, že jo? Jakožto Pavel Nešpor a Vicky Palmička, vy jste bráchové, zpěv a kytara skupiny Dirt Away, tak kdo je ten třetí, kdo to s vámi táhne tu káru? Jasně, takže teďka jsme nedávno jsme nabrali kluka z Brna, který nám vlastně hraje na bicí, Daniela Fínu, výborný bubeník. Ano, a ten basista? A ten basista, hele, ten je teďka takový jakoby otevřený, no, jako nemáme úplně stálýho člena teďka na basu. Musíš otevřeným názorům, nebo no, jako, ne. Že není jistý. Jako, jako zrovna se tam teďka nedávno stalo něco, co trošku v té kapele zahýbalo a uvidíme prostě, jak to bude dál, no, basák momentálně nejspíš prostě budeme měnit basáka, no, na téhle pozici. Ještě pořád, jasně, tak jo, no, ono, než si to sedne, kluci. Kde teď točíte tady tu muziku, protože já si myslím, že to hraje parádně, musíte mít radost, ne? Hraje to výborně, no, točíme to v Jaroměři, tuším, že to je v Jaroměři. Ano, je to studio v Jaroměři, Music and Service, myslím, že se to nějak tak jmenuje. Ještě bych teda jenom doplnil, že ještě toho jednoho člena, který je Fanda Abraham, ten tady byl se mnou i posledně a ten vlastně to s náma táhne od toho založení. Toho jsme neříkali, jo? Toho jsme neříkali, jo, Fanda Abraham jsme nezmínili. Jasně, no. No, ale každopádně nový nahrávky vznikly v Jaroměři, v tom studiu, který jsem říkal, a je pravda, že nebylo to lehký nahrávání. Docela jsme se u toho zapotili, ale je to na té nahrávce, na obou těch nahrávkách si myslím, že to je slyšet. Pojďme si teď dát jednu vaši starší pecku. Nevím, z jakého je roku, to si nepamatuju, jmenuje se Proti proudu a vím, že to byl váš jeden z prvních hitů, že jo? Tak pojďme vzpomenout na jeden, no, tady na tu pecku. První nebyl, už jsme chvilku hráli, ale no, bylo to z EP Počítej do nekonečna a to jsme vydali vlastně v roce 2015. Dobře, tak jdeme poslouchat Proti proudu Dirty Way. Be
Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byla starší pecka s názvem Proti proudu od skupiny Dirty Way. Naproti mě tu ještě stále sedí Pavel Nešpor a Vicky Palmička. Shodou okolností bráchové, když mají každý jiný příjmení, protože u Vickyho je to asi pravděpodobně umělecký záměr, že Vicky? Co? No, uměle je to způsobený kraťasama spíš, no. Tak, jo, kraťasama. Takovou historkou, tak no. Takovou historkou. Já jsem měl strašně moc kraťas, který měli prostě palmičkový vzor, takže jsem to furt všude tahal na každý koncert. Jsem pomalu měl jiný, takže to nějak mě tak Vicky mě prostě tak jako kámoši začali říkat a to, tak jsme za to doplnili palmička a takhle to vlastně jako vzniklo. No spíš jsme se tomu smáli jako no, ale jako rozumím, chytlo ne? Se to. Hele, jaký jsou plány nejbližším budoucnu teda? Teďko jako mít basáka, že jo, jako kvalitního basáka, tady ta muzika nemůže hrát člověk, který neumí na basu. Potažmo i všichni ostatní z vás instrumentálně, protože přesně to je náročný. Tak seženete basáka, protože to je dobrá kapela, dobrá muzika. A co dál? No tak seženeme basáka, hlavně člena teda, který tím bude dýchat. Ano. Jo, to je jakoby, ano, tak ať hraje, nějak prostě hraje, ale důležitý je, aby prostě proto dýchal a když třeba něco nepůjde, aby byl ochotný prostě do toho investovat ten čas. A potom teda v nejbližší době máme v plánu vlastně akustický minitour v našem regionu. Ano. A to tak pohovoř. Ano, tak to minitour vlastně je taková myšlenka, protože jak jsme tady už několikrát zmiňovali, my jsme dlouho jakoby nebyli moc vidět tam v regionu a teď jsme se po nějaké chvílce vrátili a chceme se zase připomenout těm posluchačům tam. Ano. Takže objedeme vlastně 4 města tam u nás na východě Čech, takže to bude Litomyšl, Svitavy, Choceň a Polička. Jako Amplák? Jako Amplák, přesně ano, tak, Amplák. V kavárnách a hospůdkách. Ano. A doufám, že lidi přijdou a že zase tak trošku se dostaneme do podvědomí. Uhum. Dobře, ty koncerty budou kdy teda? Řádově? V jakém období? Bude to prosinec a leden. Dobře, takže na přelomu roku 2019 a 2020. Přesně dobře. Tak. Co by vám tak jako kapela ještě udělalo teď v současné době největší radost? Pojďme se překlenout, už jsme za tím, že máte kvalitního bazistu, který je i kámoš, který s váma rád zapaří, vyleje si hrdlo, uděláte nějakou bejkárnu někde, nějaký popelnice se řadíte jinak, než jsou tam původně a tak dále. To se děje, že jo, jako jasně. Ale co jako bude, jako toužíte po nové desce nebo po novém videoklipu a tak dále, asi jo, že jo? Já jsem ještě právě chtěl jenom tady dodat k tomu basákovi, že ono my vlastně nemáme ani moc tak jako svýho osobního času, protože všechen čas přes víkend investujeme vlastně jakoby do té kapely, takže spousta lidí, kteří k nám přijdou jakoby na pozici toho baskytaristy, tak tam prostě nevydrží, protože to je prostě, ten člověk si řekne, co budu dělat o víkendu, no bude zase zkouška. Takže my a to bych chtěl chtít tu zkoušku přesně, člověk. Jako. Samozřejmě, my prostě pořád zkoušíme, jo, takže my nemáme čas seřezovat popelnice nebo dělat nějaký jiný bejkárny, jako pivko. Škoda, chlapi, byli byste v bulváru a slavnější. Tak. Pivko si večer dáme, ale prostě je to fakt hlavně o tom zkoušení. No. Kde vás najdeme na netu? Tak na internetu určitě dirtyway.cz webovky a vlastně jsme na Facebooku jako Dirty Way, jsme na Instagramu, jsme na YouTube a rovněž si nás můžou posluchači najít na Spotify. Tak. Než si pustíme písničku Tady a teď, což je vlastně další vaše novinka, tak já vám poděkuju za dnešní posezení s vámi, s vaší muzikou. Tak díky. A držím palce, ať to všechno šlape, ať máte co nejdřív natočenou novou desku, videoklip a hlavně partu, která bude spolu dejchat. Mějte se krásně, ahoj. Díky moc. Díky moc. Tak teď si dáme slíbený Tady a teď, nejnovější single, nebo jeden z těch dvou nejnovějších singlů skupiny Dirty Way a dál tu se mnou bude skupina Api, ale jak už jsem řekl, teď už slíbení Dirty Way. Chceš nebo nechceš změnit svět, přejít řeku, zbourat svou zeď, zakřič tady a teď. Chceš mířit zpátky nebo vpřed, cestou z dálky zvolat svou břeh, zakřič tady a teď. Svůj prázdný líd postavíš výzvě střít, sám proti všem stojí.
chceš překročit svůj Rubikon, nedělej nic po nikom. Začneš tady a teď svůj prázdný líd postavíš.